Po ránu vypadá každý z nás jako oteklý bumbrlíček, ale kdo by tak chtěl vyrazit do světa? Já mám pro vás dneska trik, jak na otoky kolem očí. Je to jednoduchá liftingová masáž, která je rychlá, efektivní a má dlouhodobý efekt, když se dělá pravidelně. A je opravdu, opravdu jednoduchá. Spočívá v tom, že prsty jemně valíme kůži přes oční důlek. Začínáme tak, že si přiložíme do vnitřního očního koutku prostředníček, přidáme k němu ukazováček a takovým poťapkáváním se dostaneme přes celé oční víčko až do vnějšího koutku. Vrátíme se zase na začátek a postupně budeme ten pohyb zvětšovat. Cílem je, abychom vlastně postupně rozmasírovali celé to nepohyblivé horní oční víčko. Takže ty tahy potom vedou od té prohlubně, která je tady, kde nasedá to pohyblivé horní oční víčko, až k obočí. Takže postupně zvětšujte ty tahy. Měli byste cítit, jak ten otok, ta kůže, jak se to napíná, jak to pomaličku povoluje. Jak ten otok odchází, ten efekt je opravdu viditelný okamžitě. A přidáme k prostředníčku a k ukazováčku i prsteníček. Takže jako klavírista hrajeme na to oční víčko. A ještě to můžeme několikrát zopakovat. S tím, že když se dostaneme k tomu vnějšímu koutku, tak pokračujeme a masírujeme oblast spánku až do vlasové linie. Hezky rozpustíme ty vraní nožky, které se nám tam dělají a které tam rozhodně nechceme. A teď to celé spojíme. Takže jedeme. Od vnitřního koutku dlouhými tahy až k obočí. Postupně suneme prsty k vnějšímu koutku. Nestrácíme kontakt s tou kostí očního důlku. A masírujeme přes spánkovou kost až do vlasové linie. Jedno oko hotové. Takže nám nezbývá, než jít na to druhé. Pravé oko masírujeme levou rukou, zase začínáme prostředníčkem, ke kterému přidáme ukazováček a zatím drobnými pohyby jedeme přes spánkovou, ne, ke spánkové kosti, ale přes kost očního důlku. Je důležité s ní opravdu nestratit kontakt. A postupně ty pohyby zvětšujeme. Prodlužujeme. Mělo by to být velmi příjemné. Tlak si zvolte podle sebe. Všeobecně na ty oči není dobré používat příliš velký tlak prstů. A vždycky je velmi žádoucí, aby ta oblast byla hydratovaná. Jestli používáte krém nebo olej, to záleží na vaší preferenci, ale na sucho to není úplně ideální. Přidáme prsteníček. A jsme ve finální fázi, kdy rozmasírujeme celou oblast kolem vnějšího očního koutku, kde nám vznikají ty drobné vrásky, které tam už teďka nejsou samozřejmě. A celé to spojíme jednou krásně, prohněteme celé to oční víčko a vytáhneme přes spánek až do vlasů. A máme hotovo. Ovšem, tomu lze přidat ještě jednu takovou příjemnou záležitost. Rozehřejeme si ruce, přiložíme dlaně na spánek, na spánky, vytáhneme směrem dozadu, vytvoříme si takové sexy kočičí oči, malinko zakroužíme, ono vás to moc nepustí, takže se nesnažte dělat velké kroužky. Přivřeme oči a táhneme těmi dlaněmi přes spánky pořád lehce dozadu. S očima neděláme nic jiného, než je držíme zavřené. Zhluboka se nadechneme. Zhluboka vydechneme. A můžeme vyrazit vstříc novému dni. Tady tou liftingovou technikou se vlastně dá zpracovat úplně celý obličej, takže někdy příště si ukážeme, jak na další partie. Já vám děkuju a budu se s vámi těšit na ksichtěnou příští týden.